Ahojte, čaute, zdravím vás, ja som Rino a vítam vás pri ďalšom dieli z Mafie po dlhej dobe. Dosť dlhej. A so mnou je tu aj Mižu, dnes si natočíme taký trošku špeciálnejší diel. Mižu bude hrať, ja budem komentovať. Nazdar, Hezone. Zdravím. Joe tu teď není. Máš se za ním stavit na oběd k Freddymu. Aha. Škoda, že už jsi spal, když jsem přišla. Mohli jsme se dobře pobavit. Tak třeba příště. Měj se. No, to bylo něco. Dobře, jdeme na to. Jeď k Freddymu a poobědvej s Joeym. Čalice, vyber si niečo iné, Michal. Nie. Áno. Nie, toto je iné. Bojová uniforma, nie. On si to zobral. To je hrozné. Dobre. Ale to ide. Choj von. Tam nie je vonka. Vidno, že si to nehral, tam sú dvere. Nechaj otvorené, mu to vadiť nebude. Dobre, jaj. Šetríme elektrinou. Nemusíš to vypínať, Michal. Zdržuješ. To je už môj byt. To nie je tvoj byt, to je Joe byt. Jaj. Šetríme, Michal, už sa vykašľujem. Vidíš, všade si zhasol, tam sa už nedá. Všade si zhasol, tu si rozsvítil. Michal, už von. Michal. Dobre. No. Aspoň, že tak, choj von. Choj von, Michal. Michal, von. Nechaj otvorné. On sa poteší, že mu necháš. Aspoň mu tam šváby a potkany a neviem, čo ešte nalezie. Sa pozera? Poli sa. Točme ho teda. No. Inak mohol si... Nie, takto. Choď zo zadu. Takto. Jasné. A otevři dvr, že? Je to hodná bura. Ty do prdele, ty krávo debilní! Okamžite pošaj, pokud neumíš řídit! Měla zůstat doma u plotny! To byla jeho vina, jednoznačně. Není to ta čajová holka? Pozri, jako jsi oblečený. Vyzerá, jako kdyby si mal nakadené v těch gatiach. Myslím, že by si mal prísť k němu trošku blíže, aby si mohl trošku něco spravit. Je to policajt? Nie, to policajt, nie, to je... Predávaš nový, nerob mu nič. Prestaň, Michal. Michal, toho nemáš byť. Úplně to predlžuješ. Zbytočně. Počuješ, máš jej pomôcť, tak to si zbytočne minieš život. Ako úplne spešali to? No vidíš? Aha, to je to nešlo. No, super, Michal, úplne si to pokazil. Úplne si to pokazil. Úplne to pokazil. Ublíž mu už, keď je poriadne. No, skvěle, pokazil si to. Si to pokazil. Úplne. No, nestrieľaj po ňom, Michal. Michal, prosím, policajti dojdu. Tam máš určený bod, máš ísť tam. Choď si zobrať auto z garáže, Michal. Michal, no, neprovokuj ma, fakt. Doteraz si bol normálny, už musíš hovadiny robiť. Z garáže si zobral to, prvorade. Tam máš lepšie auto ako. Nechaj tú tietku na boku. Michal! Čo? Michal, nechaj tú tietku, ona nemôže za to. Môže. Tak až jedeme. A bude ujbať zapestia? No. Michal, nechaj ju na pokoj. Michal. Michal, choj si po to auto. Aha. Po to auto si choj! Vonka je zima. Skvelé auto, na zimu si zebral. Vidíš to T-čko tam? Nie. To je akože tímová hra, ale zatiaľ ty tímovo nejak moc nehráš. Tu je T-čko. T-čko. Čisté T-čko. Zlopi si. Nedím. Máš poobiedvať s Joeym. Jasné, treba trošku zamraziť tú cestu, že? Ako keby tam doteraz ľadu nebolo veľa. Čiže ty tam rozbiješ oni... Jak sa to volá? Hydrant. No, zabarikáduj si cestu, potom sa tam nedostaneš. Michal. Ečkom, či F-kom. F-kom. A vyposi motor. Ako? Nechaj ho tak, aspoň niekto nám ho čorkne, bude pokoj.
Pozera, ako sa čumí. Pozera, ako pozera po tebe. To je tajný agent. Čau. Ako teraz nenapadne ako. Teraz nenapadne si na tú ruku tak. Nazdar, chlapi. Nazdar. Vito, tohle je Luca Gurino. Chtěl by si s tebou a Joeem promluvit. Luco, to je Vito. Rád vás poznávám, pane Gurino. Nemusí být tak formální. Říkej mi, Luca. Posaď se, Vito. Co to bude? To samý, co já, a mrzky sebou. Slyšel jsem, jak jste narazili na Jirčany. Kurva, dobrá historka. A rád bych vám dvěma pogratuloval k dobře odvedený práci. Salut. Salut. Odvedli jste sakra dobrou práci. Jen málo chlapů má na něco takovýho žaludek. Takže... přemýšlím, jestli jste připraveni udělat další krok. No, jasně. A jaký je další krok? Mluvím o oddělání někoho, jen proto, že na něj někdo ukáže a řekne, že je to potřeba udělat. Byl jsem ve válce, pane Gurino. Zabíjel jsem lidi, které mi přikázali zabít. Lidi, na který ukázal prsten prezident. To je dobrý, prezident, jo, to se mi líbí. Jo, ale teď mluvíš o Němčourech, jo? Víš jak? To jsou ti zlí. O takový mi nešlo. Rozumíš mi? Ne, rozumím. Fajn. Potřebujeme chlapy jako ty. Takový, co poslouchají rozkazy a na nic se neptají. Pokud zvládnete tuhle fušku stejně jako tu předtím, máte šanci, že vás vezmeme do rodiny. Samozřejmě, až zaplatíte přijímací poplatek. A kolik to je? 5 000 na jedno. Kurva, to je pořádný balík. Hey, nikdo neříkal, že je to laciný, ne? Ale věř mi, výhody za tu cenu stojí. Nechám vás dva rozhodnout se. Henry vám řekne zbytek. Uvidíme se později. Zajisté. Hej, šéfe. Zařídil jsi, o čem jsme se bavili? Jo, jo, je to pod kontrolou. Henry má... Já si říkali posledně. Ne, abys mě zase zklamal. Šéfe, já... A teď pojď se mnou. Musíme ještě něco probrat. Tak co, Henry, o jakou práci jde? Musím sundat jednoho chlapa. Je to můj kontrakt, ale potřebuju pomoc. Proto jste tady vy dva. Kdo je ten šťastlivec? Jeden tlustý zmrt z palírny za řekou. Varovali jsme ho, ale on si myslí, že na něj nemůžeme. No, a můžeme? No. Už se ho někdo pokoušel sundat předtím. A? No, řekněme, že ho trochu podcenili. Jak moc je trochu? Fatálně. Tím chceš zakecat, že jsou mrtví, co? Hej, posrali to. Dáme si pozor. Pronajal jsem byt přes ulici od jeho firmy. Budeme tam sedět a počkáme, až se to tlusté hovado ukáže a pak prásk. Ustřelíme mu prdel. Jak to uděláme? S MG42. A kde vezmeme ten MG42? Harry. Jo. Je to veterán jako ty. Má v Kingstonu malej obchod se zbraněma. Dokáže ti sehnat cokoliv, od funtovky po bazuku. A nepotřebuješ ani žádnou mizernou licenci. Fajn, Joe a já půjdeme do toho bytu. Ty u Harryho v Kingstonu vyzvedni kulomet, je zaplacen, jen mu řekni, že tě posílám. Až ho budeš mít, přijeď za námi. Je to v St. Islandu, budova naproti Lihovaru. Byt číslo 33. Fajn, byt číslo 33, jasný. Za chvíli tam budu, chlapi. Uvidíme se pak. Hodně štěstí. Keď bude v sprchách, asi tak uvidíme ho. Chodíš von, vybehni. Dám si zjednu. Vyzdvihni, dobré. Co si dáte? To čo bol za kejský hlas? Co si dáte? Brandy si daj. Ne, pivo je asi nešiel. 55 centov. Nejaké drahé. Ej, už ťa moce. Nie, nemôže sa ožrať. Je to pivko hneď, to bude? Pivko jedno, hneď to bude. Už kávu toho pitím. Nastúp si do toho auta. To čo bolo? To je frajer, on je tak ožratý, že si sadáš na plechy. No ja som, kde do nás vrazia a oni nás ešte prenesledujú. Nerozumieš ničomu, chlapče, policajt, ne. To je kráva, on nás... No ne, skočíte na cestu. Asi chce umrieť, má sú zraziť.
Hore, však sleduj mapku. Jej, a nie do... Nie, mám to. Opraviť si ho, to je kúsok, Michal, že aj tak budeš mať potom iné. Oprav si ho. Ako? Ečko. Ale opraviť som zabudol. Jej. Aj strešné okno máme. Tak ako v zime je to úplne využiteľné, si myslím. Raz ju, nemôžem zavadzať. Puchra jedna sa váľa potom snehu. Nejdeme sa guľovať. Pozri na tie centile, to ti kýdne na hlavu a nevieš ako. To zraní a sem poď do uličky. Do uličky. Michal, stop, zastav. Prístup. Poď dverám. Zdravím. Takže ty seš ten chlap, co mi o něm říkal Henry, jo? Jo. Máš pro něho to zboží? Jo, tady to je. MG42. Vyrobeno v Německu. Říká se jim Hitlerova motorová pila. Nádhera. 13 kilo. Ráže 7,92. 1200 výstřelů za minutu. Nejrychlejší na světě. Pás na 250 nábojů, 1300 metrů, dosah a spolehlivá zbraň. Nemám tušení, co budete lovit, ale pokud to nebude uvnitř skurvenýho tanku, sayonara, baby. Hej, mám ti ukázat, jak se s tím zachází? Ne, díky, já ty krámy znám, taky mám svoje odsloužení. Ale nekecej, fakt si neděláš srandu? Hele, kde jsi byl? V Normandii, co? Ne, Afrika? Budu hádat. Operace Husky. Jo? Ve který jednotce? 504. Paragánska. Kurva, ty jsi byl Paragán? Co jsem slyšel, tak to je pěkně o nervy. Procházka parkem to nebyla. Dostal jsem to, tak jsem jel domů. Nějaký medaile? Purpurový srdce a kříž. No ty vole, ty jsi dostal kříž? Ty se nedávají jen tak za něco. Já byl v Normandii, vylodili jsme se na pláži Utah. To taky nebyl žádný piknik. Cestou zpátky jsem přelízal přes plot a vypíchl jsem si oko zasranou větev. No, na propuštění mi to bohatě stačilo. Hele, fakt už budu muset jít. Jasně, jo a mimochodem, já jsem Harry. Hej, Vito. Rád tě poznávám, Vito, fakt rád. Pokud budeš někdy potřebovat nějaký nářadí, víš, kde mě najdeš. Tady máš. Doufám, že jsi tady autem, protože to je velká holka. Hodně štěstí. Tak dík. Rád jsem tě poznal, Harry. No. Kouchačka je v bedně a podávce venku na dvoře je pár tisíc. Pár tisíc. Nevím, že to bude stačit těch pár tisíc návojů, jako. Opatrně, že nám to padne. Ak to, nevím. A těsně, no trošku si oškral stěnu. Oškral si stěnu. Ako pár tisíc návojů, myslíš, že nám to bude stačit? A hlavně dávaj pozor, aby nám ta krabica nepadla na nohy, lebo ako, kam jdeš teraz? Lebo ak nám to padne na nohy, jej, nechcel by som sa liečiť potom z tých zlomenín. Do tejto kraxny? Hej, do tejto kraxny. Pozor! Hej! Ja som Miška a ty si... Ale, oh, ne. Počkej, čo je. A potom aj keby mi strelať, hej? Dobre. A vy keď ste boli mali, tak ste hrali tak, že ty budeš skákať a ja budem sa hýbať. Alebo tak, že ty budeš strelať a ja budem sa hýbať. No, robím to. Tak môžeme to zopakovať. Ty šoferuješ a ja sa hýbem Miškou. Tak trúbiš, keď niekoho zabiješ, tak pf, hlava na volant a už má to zatrúbené na posledy. Pozeral to. A my to môžem. Ej, tak to bolo veľmi tesné. Takto. Len hlavne nespadni z toho mosta, chlapče, lebo to bude bolieť. Nespadni z toho mosta, ti to vážne vraj. Dá sa padnúť z toho mosta. Nerob, Michal. Lebo to neprežíva. Šmíkaj sa mi, aha. Musíš padnúť. Nie, Michal, fakt nerob v hodí. Pozri, on zabrzdil. Zabrzdí aj ty radšej. Červená je tam, Michal, červená. Na červenú sa stojí, poď, ja viem. Jak tá teďka? To nám do spomaleného záveru. Počkať. Tá už to má za sebou. Nezrážaj ľudí. Jak sa šmíka. To je ako keď na sankách ideš. On je asi nejaký profesionálny sankár. Mal by sa prihlásiť na olympijské hry, myslím, že by uspel. Pomáhle a už jsme tady. Už jsme tu. Z výletu. Nezmohli jsme a jsme tu. Yeah. Byt 233, Misery Lane. O 2 hodiny později. Asi nějaká priteplená ukážka. No,
Odkud jsi, Henry? Sicílie. A co tě přivedlo do státu? Mussolini. Koupil ti lístek? Nech si ty vtipy, Joe. Můj otec byl čestný muž. Potom, co se dostal k moci Mussolini, jsme to začali mít těžké. Můj tatík dospěl k názoru, že mě buď zavřou, nebo naverbujou. Tak mě poslal do Ameriky a zařídil mi práci u Clementeho. Polita! Fero, polita! Co robí? Polita, umíraj okna! Co se stalo s tatíkem? Říkal, že na takovou cestu je už moc starý. Mussolini ho nechal zatknout a chcípnout ve vězení. Dokonce ani nedali rodině tělo, aby ho mohli pohřbít. To je blbý. Proto umíš tak anglicky. Už jedou. Ta černá auta. Vy to měř na to tlustý prase. Musíme ho sundat, než to dostane do baráku. Připrav se. Jsem připravený. Mají zbraně! Tak se do toho pustíme. Mají zbraně! Támhle nahoře, v okně! Do auta. Do aut, vybuchnu. No a teraz další auto. To je krása. No dlouho si nezastřelil. No nic, idem já. Pusti tu ruku. Počkej, chodí náspäť, zjíme hamburger. Kde? Náspäť, já. Choj. Tu si dáme sandwich, sníst Ečko. A doplníme si život, aha, pozri. Nebol plný. Nebol plný, troška mu chýbalo. Co pak, skry sa. Ty sa musíš aj skryť, Michal. Dobre. Pozri sa, aký musíme... Ako ho stalo? Počkaj, musíme sa do... Čo to bolo? To bola strela ako z dela. Ja by som aj hnel sebou, keby vykúkol sebou. No líp by som to aj umiel. Aha, pozri. Tak chytil headshot. No veď sa trafil. No však už som sa trafil. Bež k tomuto autu. Aha, ešte či je. Cetrla. Poď, to je krásna spolupráca. Poď ešte kúsa. Ani sa nedá piť. No, to ten pravý vraví, ako, no. Jen tak dál. Chcem sa skrý? Chcem sa skrý! Kde je? Aha, to je. Ešte žije? No, ešte už nie. Dobre. Čo máme? Veľa toho nemáme. A tomu snáv, pekne. To si píš! No, to ide, ne, neby, skrý sa! Dobre. To je zelený. To nie je náš, ale je zelený. No to si sa fakt skvěle schoval, ako úprimne. No, vykúkni s tou hlavou škaredou. Tu sú. No super si sa ako fakt dal. No to si sa skvělo dal. A ešte cez ten oheň. No to zabudni, kamarád. No pohle, neber. Toľko. Presne. Zatiaľ stačí toto. Chybro konička. Pusti to, to je chybre. Nemier. Čau. Pranto, jo. Zase, obzri. Co je potřebíš? No však ticho. To si čo? To si ty bol? Lebo ty musíš behať ako sprostý z jednej strany na druhú. A vyrastie dvere, než ich sa otvoríš tak hladne. Prepáčte, môžem vojsť? Kvečko, som si vrajú žil. A zase sla... Sem sa schovaj, nie to! Sam, tam za tieto tehly, sem. Haló? Ešte tam niekto. To si píš, že ideme na to. Dneska je tam sná. Poď, rýchlo, schovaj sa. Co trle? Poď. Drž hubu. Asi poďme hore. Á. Opak, sem sa schovaj. Schovaj sa, tak. Dobre, počkaj tu. A tam, aha. On nabíja teraz. Jaj, zatancuj si, kamaráde. Môžem tam byť prvý. Dobre. Zmačkni to tlačítkovi to. Pozri, kde má tie nohy? Aha, na podlahe. Co to děláš, Joe?
pozor. Co je? Mám žízeň. Zase mi to říká. Měl bys to zkusit. Daj. No. Čo? Kastáš při práci, co? Porvy seš Ir. Máme málo tomu snou. No a teraz si musíme skryť. Mají Tomíky. To sa nauč. Schovaj sa, schovaj sa. Pekne. A dobre toho Tomusna. Eťko, tá rada. Nemusíš slačo teraz nič, lebo... Je to náš, aha. Ide nahoře, či čo? Nie, tam. No, chovaj, normálne. Počkaj, skrý sa! Tu bude. No... Protoku. Čau. Pekne. Chce teda lepo? Poď. Kde si? A tam je. Do konica. No ešte jedna, okay. Tak poď. Poď, pomaly. Dobre. Nezabíjejte mě! Prosím, máme ženu! Nedělejte to! Na svou ženu si směl vzpomenout dřív. Udělám, co budete chtít! Jen mě nezabíjejte! Pane Bože, nedělejte to! Don Clemente posílá pozdrav. Ah, do hajzlu! Ty zasranej hajzle, ty! Henry, jsi v pořádku? Kam tě trefil? Samozřejmě, že kurva nejsem v pořádku. Ten hajzl mě trefil do nohy. Bože. Jo, krvácí všude kolem. Dovezte mě k El Grecovi. K zasranému malízi? Ke skurvenému doktorovi, ty tepile. Fajn, v pohodě, klídek. Bude rodit, otěžká mu pohledá hoda. Ten žije nahoře v hajzlu. Madonna mia, seš těžší, než vypadáš. Abo dvojčata? Jej, spotil jsem ti Míšku. A já jsem chtěl hrát. Bylo to sranda, když jsme takto hráli spolu. To nové, no. Klídek, netrefil se. Aspoň troška týmová práce. No ano, schovávaj se. Úplně zbytočně. Pojď. No pojď. Je táša. Na čo? No. Hej, pacha. To kurva. Hej. Jasně, pokud nepřestaneš kňučet, můžeš jít sám. Podolě. No jo, ale... To je náš, dobra. Už tak neboj se. Neumrieš. Pojď. Jsem mě. Jsem. Oh, no tak super. Super, a zraz odkiaľ. Hore, pojď. Nie, dobre. Celý se to tady rozpadl. Nie, pojď takto. Zraz odkiaľ. Tam bol. Napravo bol jeden. Tam bol. Aha, tam. Pustí. Čekaj, to bude ďalej. Za nami. Skrý sa, musíme si doplniť životy. Doplniť životy, tam bude ešte jeden, predpokladám. Tak ono samo. Čo? Ty si pohyb, ja som Miška. No čo robíš? Bež, von. Ja vlastne, že vás skryjem. Počkaj, tu sa skrý sa. Keby som nevedel, že tu je, tak by sme boli mŕtvi už. Poď, nie tam. Nie tam. Poď, tu nezbierame baterky ako Valplastinka. Pomaly, počkaj, tu bude ďalší. Či? Nie, poď rýchlo dole, podole. Co tím jako myslíš? Zatracenej kouf. Tak jdi. Poď takto. Oh shit. Poď sa na nich. Kde sú? To oni prídu, poď. Ich vec, poď. Poď sa otoď, no. Nastup. Jej, snežík padá. Ako tak rýchlo som dobehli? Nuž, to je sila teleportácie. A teraz musíš dobre šoferovať, Michal, pretože pôjdu na nás, po nás, ako zavrieť, takí zlí ujovia. Toto bolo na Xboxe v deme. Poď, pridaj. Cestu sa zkrátku. Jestli to nezvládnu. Hele, nic takovýho nezikej, kamarád. Porodíš, neboj sa, v pohode. Policajti po nás nejdu, ale... Aha, tak idú. Teď bys neměl mluvit. Musíš si udržet sílu, jednou jsem to viděl ve filmu. Jo? A co se stalo tomu chlapovi ve filmu? Zdechnu.
nebo že jezdíš jak moje zasrá babička. No, jsem zapomněl tam. Co si to jedu? Pokoj, já si slabá paměť. A píku, tam padá. To je v pohodě, trošku ho oškrieme, vybrusíme. Tohle je zle hlavnou policii. To bude od začátku, jak to chceš? Ne, ono to uložilo to prvé a teraz natáčo další. Ale tam bude chvilku bez... bez. No tak. Brzy! Mám v noze díru jak od zasraného golfového míčku a ty mi říkáš, že se mám okolo. Ale prosím tě, však si len trošku sa už... Pozorte to. Ako dýchal. Udí. Myslím, že to nepomáha. Hele, co je to vůbec za chlapa? Jakýho chlapa? Aha, umírá. Je mi to, či jak se volá, Henry. To je doktor. Když mu dáš pár babek, zaštichuje tě a na nic se neptá. Pár centov, keď dáš, tak ti aj... No, tak to je jedno. Proč bychom sakra nemohli do nemocnice? Aha, to nám to robí. Trošku... No to je za to, že trubíš. Chudák se bojí. Pozri, tápko, ako jsme daleko. No. Ty za ním chodit nemusíš, Vito. Myslím, že se ho pozrieš. Nie, dobré jdeš. Pozri, a krv. Pár lidí jsme asi zrazili, no. Vyzerá to tak. Drž hubu. Co nás dostat? Je, Michal, nie. Pridaj. A on do toho... Hlavně, pridaj, tam jsou policajti, Michal. Pozri se na toho dětka starého. Jak sa hodilo to auto. To je hňup. A on tam sem na čo. Choď hlavne tou skrátkou, takto cez ten les. Cez ten park. Pozor, pane. Ja ďakujem. Ty si ale idiot. Ty si idiot. To je chuj toto. Ty Henry, seš z hůru? Tak zůstaň při vědomí. Jo. Ještě vydrž, kámo. U El Greca jsme za chviličku. Takže jsme späť a konečne sme sa dostali tam, kde sme boli predtým, pred chvíľou. A možno ste videli pár vtipných záberov, asi jeden, zase tak všetko. A za chvíľku sme už u El Greca, našeho doktora mafiánskeho. A Michal musí už s týmto policajtom, ktorí sú za nami. Takže asi tak. A musí si švihnúť, pretože 40-tkou im asi ťažko ujdeme. Ale ujdeme. A pomaličky sa strácme, ale policajti majú veľmi dobré autá. Poď sem. Jej, toto nie je možné už. To fakt myslíš ako vážne toto. Myslíš toto vážne? Opováž sa zomrieť, Michal, opováž sa zomrieť. Už to dlho natáčame. Pozri sa na ten čas. Oni sú fakt retardovaní, tí policajti. Oni sú nehorázni retardy, tí policajti. Vytlač ho, stále, vytlač ho! Čas! Keby si nenarazil do toho múru, tak by si aj... Ja nevládzem už. Ja nevládzem, ľudia. Už ostalo len posledné zaparkovanie, dúfam, že to už nepokazíš. A... Kone... On to dostral celé. Doktor El Greco? Ne, ja som zasraný malíř. Náš přítel potřebuje pomoc, inak vykrvácí. Díky, doktore. Dobrý bože, Henry! Máte to u nás. Doneste ho dovnitř, Elado! Moment. Mám pro tebe peníze. Za práci, vem si to. Víš, tohle mohlo počkat, ale díky. A hej, díky za všechno. Snad budeš v pohodě. Jo, snad jo. Zůstanu tady s Henrym. Uvidíme se doma. Tak jo. Dobré, z tohto dělu je to už absolutně všetko. Doufám, že se vám páčil. Byl trošku dlhší. A dost. A fakt, že dost dlhý. A doufám, že vám to nevadilo. Někteří jste se stěžovali, že byste chtěli možno dlhšie diely, takže tu ich máte, nech sa páči. Ja dúfam, že sa vám páčilo, ak áno, určite dajte like, môžete tento komentár, nie komentár,
Muka. Můžete, ne, ne, už to právě. Musíte. Můžete, alebo musíte, ale ne, můžete tento dělík z Mafie sdílet, jak chcete. A zatím se majte krásně, pozdravujte doma a log out!